Tak to je prazvláštní. Já nevím, ale ta Borinka snad ty těstoviny cukrej nejí. Stačí zákon smečky, jeden, druhý, třetí hlad nad Borinkou. No, Borinka už nám papá těstoviny. Překvapení. To doma pěkně točíš, milá zlatá. Takže prej nepapká těstoviny, děcka. Je to možný? Podívejte se na to, kolik jich měla. A najednou už to jde, Borinko. No. Najednou už máme těstovinky, je vyžraný. A že to byla dávka, sakryš. Jak pro koně. Tak prosím pěkně, Rení. Takže takhle jsme prolomili mýtu s těstovinkama. Vidíš? Už nemáme ani jednu. Erlinko, vidíš tady někde těstovinku? Já ne. Stačí 4 hlady. A oni už ty těstovinky jedou. A Borita jede do prázdna. Děvčata, ale jo. Tak. No. Bori, nesmíš zaváhat. Ani jednou nedávej hlavu nahoru. Už seš bez zbytku, jestli to uděláš. Tak vydarení. Takže jsme prolomili mýtus, ano? Takže Borinka už jí těstovinky.